Dnes je pátek 17. ledna a posloucháte AI podcast od Creative Heroes. Rychlé novinky ze světa marketingu. Jdeme na to. Levi's vzdává poctu Bobu Dylanovi limitovanou edicí. Společnost Levi's představila novou limitovanou edici džínů inspirovanou legendárním hudebníkem Bobem Dylanem. Tato kolekce zahrnuje repliky ikonických kousků, které Dylan nosil během své kariéry a je doplněna o unikátní detaily připomínající jeho hudební odkaz. Kolekce je dostupná v omezeném množství a cílí na fanoušky Dylana i milovníky vintage módy. Obliba podcastů roste, reklamní investice však zaostávají. V České republice poslouchá podcasty téměř 4 miliony lidí, což představuje více než polovinu internetové populace. Navzdory této popularitě tvoří investice do reklamy v audioformátech pouze 8,4% z celkových reklamních výdajů. Studie ukazují, že zahrnutí audioformátů do marketingového mixu zvyšuje důvěryhodnost značky a pozitivně ovlivňuje klíčové obchodní ukazatele. ChatGPT zavádí funkci Tasks pro plánování úkolů. OpenAI představila novou funkci Tasks pro ChatGPT, která umožňuje uživatelům nastavovat připomenutí a opakující se úkoly. Tato funkce je aktuálně dostupná v beta verzi pro předplatitele služeb Plus, Team a Pro. Uživatelé mohou plánovat jednorázové i opakující se úkoly, jako jsou denní zprávy o počasí nebo připomenutí důležitých událostí. Systém také navrhuje úkoly na základě probíhajících konverzací, které však musí uživatelé schválit. VLC přehrávač nabídne automatické titulky ve více než 100 jazycích. Populární multimediální přehrávač VLC představil na veletrhu CES 2025 novou funkci automatického generování titulků v reálném čase. Tato funkce využívá open source AI modely a umožňuje generovat titulky pro videa ve více než 100 jazycích bez nutnosti připojení k internetu. Integrace této technologie do VLC zvyšuje přístupnost obsahu pro širší publikum. Američané se učí čínsky kvůli aplikaci RedNote. V souvislosti s možným zákazem TikToku v USA roste popularita čínské aplikace Xiaohongshu, známé také jako RedNote. Mnoho Američanů se připojuje k této platformě a někteří se dokonce začínají učit mandarínskou čínštinu, aby překonali jazykovou bariéru. Aplikace pro výuku jazyků, jako jsou Duolingo a Drops, zaznamenaly nárůst počtu uživatelů v USA, kteří se učí čínštinu. Generace Z je nejosamělejší, baby boomers optimističtí. Podle průzkumu se generace Z cítí osamělejší než starší dospělí, což souvisí s menším počtem sociálních vazeb a odkládáním tradičních milníků, jako je manželství. Technologie sice propojuje, ale zároveň prohlubuje izolaci u mladších generací. Naopak baby boomers vykazují vyšší míru spokojenosti díky stabilním sociálním vazbám a dosažení životních cílů. Tyto rozdíly zdůrazňují potřebu podpory sociálních vazeb a duševního zdraví u mladších generací. Meta přebírá manažerskou strategii Amazonu. Společnost Meta Platforms začala implementovat přístup k řízení výkonnosti zaměstnanců inspirovaný strategií Amazonu. Tato změna zahrnuje přísnější hodnocení výkonnosti a důraz na efektivitu, což může vést k vyšším nárokům na zaměstnance a potenciálním personálním změnám. Tento posun reflektuje snahu technologických gigantů optimalizovat své týmy a zvýšit produktivitu v konkurenčním prostředí. A to je vše. Nezapomeňte nás sledovat, ať vám neuteče další díl. Odkazy na články najdete v popisku nebo na našich stránkách. Díky, že posloucháte.